První pokus je běžského stopu. Už tady vlastně docela do sněhu. No, do sněhu. A tady jsme docela okolo ještě. Jdeme na jedno moje oblíbené místo. Si dáme pauzu. Tak koukám, že už se opravdu dneškuje. Na poli sněhu pomalu od Kanady. Tam má společníka čtyřdenního. Tak mu to jde. Tak tohle je taky moje oblíbené místo. Taková stráva pěkná. To tady jsem blízko z města. A je tady taková pěkná schovka. Potok hned vedle. Je to tady fajn, je tady rozhled. Co sice trochu moc na kraji, ale je to sem prostě nejblíž. Když člověk má čas jenom na takový malý výlet, tak je to ideální. Se vydáme přes zdejší ledovou pláň k mému dalšímu oblíbenému místu. A to je místní lom. Tak jsem zvědavý, jak to tam vypadá, dlouho jsem tam nebyl. Tak už se blížíme. Tam to vypadá, že si odposlechne někdo postavil nějakou boudu. Asi potom mrknu. No, hodně do sněhu tady evidentně nikdo nebyl. Tady jenom zvířecí stopy. Se dá mrknout. Koukám, že tady spadl strom. Tady taky nebylo. No. Budeme muset přelíst na starý kole. A z toho stará náhora, kterou někdy zavřel. Mají. A tady už je zamrzlo. Tady už je zamrzlo. Tak teď ten pomníku pyrotechnika, který likvidoval po druhé světové válce munici v tom lomu, bohužel ho připravila nějaká mina. Tak to tady takhle dělá.
tady hodně zarostlý, když jsem byl na základce. My jsem chodili a tam v těch místech zádu pod tou skalní stěnou, co není moc vidět, jsme dělali vojínky. Dneska tam většinou bývá v létě voda a dá se tam moc dobře dostat. No, jdeme se podívat nahoru. Běžem to, tam si někdy dáme asi pauzu na oběd. Tamhle dole jsou zbytky místního trajektu. Býval tady vor ze sudů. Strašný letář, to já pamatuju jako malý. Pořád tady plouval sám od strany ke straně. Koukám, že už se asi rozpad. Ale pořád plavou ty sudy po těch letech. Tak jdeme dál. Tyhle hlubouky to nejsou pomníčky, ani mraveniště. Tady je udělaná taková bajkerská dráha, nebo spíš byla, dneska už se moc nepoužívá. Se skokánkama a tak. Tak a tamhle je budník. Vypadá v lepším stavu než minule. Asi ho zase někdo poopral. To místo, který vždycky někdo postaví, druhý mu to zboží, tak to jde dokola. Přijdou další mladí postavit doma, za rok to mají rozbořený. No, tak nějaké ty tady furt. Bývala to skoro chatka, by se dalo říct. Dá se tady v létě posadit tady na ohništi. Zapadený. Nějaký dřevo tady. A pojďme na vrcholek té stěny holmu. A se zastavíme chvilku. Tady další nový místo, tohle posazení tady nebylo minule. Už jsem tady tábohu nebyl. Taková terasa s výhledem dolů. Tohle nahoře je taky nějaký. Se to tady klouže na skále. Tak tady dáme pauzu. Tak koukneme, co tady mám. Začíná šampionů, snickerská. Taká ty výlet ideální. Čtyři s vodou. Nemám matu. Už to tady znám samozřejmě. Pončo, nějaký špagát. Tady je něco jako kápetačka. No. To je taška od plynový masky britská. Výborná, asi 90 korun, za kolik se dá koupit. To je ideální, takový na kratičký výlet kolem baráku v podstatě, kolem města. No. Budeme mám ještě drobnosti, jako je firestůl. Ani teda rozdělat nebudu žádný. Obyčejný od Noteku, funguje taky, když se slumí. No i na rukohled, abych mohl koukat na dveř. Tamhle pozdře svícená čeka. Zapalovač pro psychro. Ještě tu mám někde v kapse kompas k té mapě. Člověk se kolikrát diví, jaký jsou názvy míst, který jsou kolem něj na mapě, že to ani nezná, nebo to zná pod jinýma. Tady je obyčejný kompas. Tak takhle s sebou nosím, abych se podíval, kde to vlastně jsem. Tady když člověka radši už nepůjdu. Tak skála se docela klouže. Ale tady tak zarostlo, že není bylo moc vidět. Tady ta skála na jaře se tam tím tajícím sněhem tou vodou se tam tvoří krásný ledopád. Bohužel teď ještě není.
pokrývá většinu té stěny. Vypadá moc pěkně. No. Tady takhle v létě, když je sucho, se dá krásně sejít až dolů po těch kamenech z jednoho na druhé. Jsou jako takový stupně, asi půlmetrový. No. To je pěkně. Nevím, co chtěl básník říct si touto konstrukcí. Nevím, na co jí tady mají. To je něco rozděleného. Uvidíme na jaře.